Ahoj bobíci, ahoj youtubíci, na druhém kanále nová kamera, druhá kamera a druhá mapa, protože první mapu jsme jaksi nestihli. Každopádně FNATIC vyhrali ty vole playoff proti Team Liquid, takže nezapomeňte dát like, booster jde pro meč MVP, začínáme playoff. Jako full screenu, jsme na full screenu, máme tady třetí koleso, anti-bonus od Liquid, který mají Chamber a Reinu, takže to je rychlá 2-0, 12. A ve 12. budeme vědět, co za tým jede na playoff, jsou to 3 týmy z každého regionu. Takže z Evropy to budou FNATIC, Karmín Corp a Navi, possibly, nejlépe, ne. A z NA si povíme v dalším videu. Mám se koukat do tohle ty kamery, tohle ta kamera je správná. All good. Kde mikrofon? Chat, mikrofon. Jsem oficiálně o 17 000 lehčí. Zítra 8 ráno pauza boxu. Takže zítra na Karmín Corp už chci, aby to bylo ready. Doufám, že se s tím nic neposede. Jinak zdravím samozřejmě tiktokísky a youtubísky. Čau Pepix. Leo, počkej, Leo. Leo? Počkej. Počkej. Kámo, ten nuts. To je gamble 0 jako. Kupoval jsem chat. Shure SM7B, Scarlet, nějaký Focusrite, nebo co to je. Ale Alphaer, pozor. Upálil ho. Upálil Alphaera. Čau Vělko. Rameno a ještě něco. Jo, ještě kabel 10metrovej. Abych tady mohl chodit po pokoji s tím. Ne. Nevím, jestli 10 metrů nebude moc teda. Nevím, kam se tady narve, jako já to mám kousek celkem. Mně stačily tak 3. Nevadí. To je pravda, poslední měsíce tady v tom pokoji. Kamerka dobrá, ne chat? Jakoby ty FPSka jsou úplně nesrovnatelný, vole. Čego tak? Booster? Booster, ne. Všechno bude, Jagger. Oj. Ale FNATIC vypadá, že jsou ve formě. Jakoby z těch playoff konečně o něco jde, že jo? Konečně o něco jde. Jakoby v uvozovkách. Čau Marku. Čau Dope. Jsi krásný kluk. Děkuji. No homo. Jakoby, abych ušetřil čas, abych přišel ještě dříve o něco, tak jsem koupil věcičky z Foodory a trochu jsem misbajnul, chat, potom to ukážu. Oj, a Nats jako taky ve formě. Jako reálně z vlastní zkušenosti, jak vím, že prostě tak dám díky za video. Takže musím opatrně našlapovat teďka už. Co řeknu, ale... Ale počkej, 3v3, ultinka. Just about gets out of there with another kill, a lockdown destroyed, and a man advantage for the side of Liquid. These players, though, are knocking on their door, looking to take this fight very quickly, and if they swing onto Leo, the chance for Boaster to catch something around the side is there. He's even found Kiko a beautiful one-way. Tohleto. Jumpy Chambor. Boaster živej, ale Boaster živej, chat.
Jako bolster živej rovná se vyhraní kola. A 6-3. A revealuje, pozor. Revealoval. Já jsem schopný sníst. Naposled jsem tak 3 ty rohlíky. Se dám k snídaní, k obědu a i k večeři a budu to mít na 3 dny. No nic, fokus zpátky na hru, protože tady se někomu prohrávají ty rohlíky, protože podle mě někdo je nasypaný na FNATIC, přiznejte se. 2-5 proti Reina Chamber, not good. That was very important for Kiko, sitting around that whole time waiting for the turret to go offline. Eventually, Alpha stepped out of range. Now he's low in HP, but finding a spot in the corner on the bottom of sight. A trap being set. A stejný nožíček. Pata nožíček, Abrams. Shock dart is good. Bolster utíká pryč ještě. Reveal up close, not going to do anything for him. They've gone. And as Enzo goes running through, and both haven't gone, Tom. Only one. Alpha still sat behind. Oh. Jsem si říkal, že to... A nechápu, jak to otočili, by the way, ten Ascent. Tady máš, jak to otočili, ukáž, dáme to do videjka. 3v3 retake. Ukáž. A Enzo. Ok, hezky zahraný odle, ale Enzo tam usol, jako. The patience from Alpha to sit in this corner for the last minute has kept him alive, and he might even have massive impact in the late round. Turret was taken back. Kiko shouldn't be aware of this position, and Alpha gets the jump on him. Jak to, že plentli úplně zadarmíko? Okay, there's an opportunity. What? There was an opportunity. It just got snatched out of their hands. Crazy peek from Durka. They're ready for Yumpy. They know that this push can be coming up behind. To schytal Derke, kámo. Ani neměl pomalu. Double flank, ten je OP jak svině. Tohle je strašně OP. Tohle je strašně OP strata, to nebo jako strata. Jsou hňupy. Used to seeing it on the controller, but no different on the Sage this time. That res still in the back pocket as well as a Viper's pit. Má 6, Pablo, myslím, nebo 7. Ten jde na top frag tu hru. Derke 4-8, ale... Deep Volka, hezky. Ale pozor. No. Phantom na close now. Další double flank, by the way. Booster? Leo? Ticho? Škoda, že Rok tak bad. Já je FNATIC vyhráli první mapu, bro. Nech je vařit. Let him cook. Odin na screene. An easy pick even with the res, but the trades coming back. FNATIC are making these fights close at least. Ambitious to make that play. Oh my god, Kiko's gotten past the turret again. He is in the absolute perfect position. They're going to be banging their heads against the wall. Joj. Více! A Bolster volejte sta. Finally, FNATIC are able to deal with that flank, although you can't Krása. Kind of fell out of their hands whether they did or not. Enzo's here, Odin in play. 16 seconds. They just need to stop the spike from being. A to Odinek může štípnout. Wall goes in. So too will the spam in return. Oh. Manages to get away with it. 30 HP is enough. With Nats down, this round is looking done. Pojďme 5 za, tak chlapi ještě 4 a 5. A nemůže klačnout, klid. Běž toho vyhantit, no actually. Ať nemá ultinu. Bude mít ultinu teď. Čemu je to, když máš tu kladní základ na křivo, víc místa a někomu to je přirozenější. Zlomená ruka. A Leo dal svýho dalšího.
healing back up any players tagged, and the spike now sets its side. To zase jde na flank s tou Reynou, kámo, já nerozumím. That's why you see Boaster going for it, and a Viper's pit with disadvantage is going to be near impossible to get back through. Ultinka zajímavá, jak se vykastila dobře ta ultinka do toho mainu až. Viděl jsem Jagger zničil tu redku, no, ale už mi to nedělá hezky. Už to je moc. Oh, Shogard. Ne, klid. Nazdar. Nevím, jestli na to mám... Oh. Jestli na to mám. Teďka, jestli na to mám prostě, jestli to zvládnu, ale... A koho si vezmu na feed, no. Papagot na feedu. Muffin na feedu. How quickly they fill in these positions catches them off guard. Team Liquid, 2 versus 4. This has been a devastating start to the round. With a plant nebudeš, Luci, nebudeš. at this point and difficult to secure with Durka hot on their tails. They have to find some kills. Mystic does well to find the first, but even then, with him being low and the self-heal not bringing him back to 100, you have to hope Nats is able to get massive value from this position. Toxins going up. Definitely not going to be easy. This is the man you're looking at, but again, Outlaw waiting on the angle. A tebe raný bonus jen tak. Jediný, co v životě chce, je dostat jeho orgu do francízy. Jen tak prostě, protože se nudí, vole. A má nekonečnou peněz, vole. To je jako... Týpek je mega motivovaný, vole. Loď, Marš, ale fakt? Že to vygoogli, kámo. A jeho táta vlastní tam největší prostě, vole, nějakou franšízu, linku, vole, hotelů v Řecku. Prostě Infinite Money Glitch. Čau, Vojtík. Ale pozor, ta vola může štípnout. No, to je káček, že to je hotovo. Jsem to úplně zapomněl. 20. už hrajou. Začátek druhé ligy. To si dejte do notýsku. Jsem říkal, že od 12. do 23. nebudem nic koukat, ale actually jsem lhal. Oh. Ten byl navíc, že ten byl navíc ten kill. Jumpy tady Derke. Hotovo. Ale jenom kvůli tomu, že tam jsou jako FNATIC, jinak Liquid. Oh. Sorry, tohle bych to neudělala, sorry, beru to zpátky. A... Liquid jsou jedna z nejlepších ork, jako EMEA, to mě mega baví, ta orga. Koho to přidám? Rejnička tady v sajtu. 4v2. Asi nejde trovnout ušči. Takzvaně nejde to trovnout, chat. Nejde to trovnout. Nejde to trovnout. Tady ten Jinx asi nevíde. Oh. Pardon. Pardon. Jako Enzo individuálně je jeden z nejslabších chlapů, no. Co? Ale jako... Hodně agresivní pozička tohleto. Sage vola na mid, to je dobrá ta Sage vola. Sage vola proti lurku, koukej. Oh, vás. Chronicle musí jít huge teďko. Chronicle. Chronicle? Enzo hodně chce vyhrát to kolo. S touto ultinkou. Triple flank. Popin mu dal. A tak to byl booster, no, takže...
They have to be somewhere else. And vidíš už zbraň, bro. he might get the element of surprise, but he was spotted. Kiko dropped. Hodně, nebylo hodně. Tady je Chamber vypal, ale... A Derke trefil tady. Nejklidnější Valorant hráč, no. Leo kill shock dartem. Jako... Chápu, proč streamuješ přes den, Fero, kdybys to udělal... K večeru, tak nebydlíte. Mám takový pocit. Čau, Maty. Nice, Chronicle. 4 cm beton, 15 cm molitan nebo co? A další 4 cm beton bez dírek, takže doufám, že to udrží moje střechy. Čeho myšlel? Používám EC2CV Zoe. Počkej, to... Na... Booster? Booster? Halo, tam je enema a střílel po tobě. Sorry. If he dropped both, I think he would have just stuck around to get deleted, and even that first kill ends up being enough to allow Team Liquid to close in on him. Waiting to go. Já se musím tady normálně štípat, štípat normálně do boku, abych volej nevřískal. Two more bulldogs and a frenzy. The frenzy up close. Oh, Shoulster. 17 killů Shoulster. Přebíj si. Shoulster. Ten říkal, že dá 20. Ufunkové 13 neudržel, já jsem řval včera Melich, jak se to stalo. Ale prostě třeba od 18. Jako malý jsem prostě pil kakajíčka, píčovinky a bylo to krásný, jasně, užíval jsem si to. Ale prostě čím jsem starší, tak tím hůř reaguju prostě na mléčný věci. Jakože fakt je to nepříjemně, vole. Mně se insta bolí břicho. Nerozumím tomu. Je to normální? Jako já doufám. To je nějaká laktózová prostě reakce, no, ale nerad ji zažívám. Someone has to recover this now. No res is online. Nobody brought back from the dead. Instead, they've got to eliminate some Fnatic players. That's beautiful. Able to počkej, klid. 3v5. Jsi jak Karolína? Jo, že měla to? Že má alergii na lepek? A že ve 12 letech se to zjistilo, že do té doby měla křeče. To je dobrý. Henry! Henry! Derke? Jogurty mi to dělají taky, no zmrzle mi to nedělá. Zmrzle mi to nedělá, actually. No Enzo má 6-17. A Booster na sebe. Víš, že bych měl samolepky hráčů. Bych nosil prostě Alečka, vole, na... FNATIC Alečka bych nosil na svým, vole, Liquid klasiku. Na tyhle píčovinky. Alfire! Viděli jste tu pozičku? To trénují na deadmatchích tu pozičku. Názor? Má to zkrácený Gary tam, no. Počkej, Alfire! No, dává hrozný. On vycral! Ne, to nezabije. Zabije. Kámo, co se děje? No, je mi bolest? No jasně.
Co jinýho? Kámo, konec ne. Prosím? Chamberlaina vyhrála. Jumpy z Chambera na bríče. Proč ne? Derka race. Nice. Pěkně, Derk. Jako to je pravda, že ten Fizi aspoň nemluví sprostě, no. Ale taky jako... To jsou takový skemíčky určitý, ale... Není to jako zas tak škodlivý. On the A side, moving towards Boaster as he sits down inside a tree, Odin in hand. It's a tough position without. Jenom je to prostě jako otravný, no. Něco jako ty lollipops, kámo. Já bych dal. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Dobrý sak, kámo, hodně dobrý sak. A proč z ní skákal, vole? Mají stříje, když si saklej, vole. Ahoj Hedíček, Odin taková metana, proč to hraje každý? Jako jo. Prosím. Ne, Hedíček, ale je rozdíl, jak to hrajou bronze hráči a jak to hrajou profi hráči. Profi hráči to hrajou hlavně na ty wallbangy, že jo? A nehraje to na všech mapách. Boaster can place the smokes, use the paranoia. And then Durka could just hold mouse one, spam. For now though, it has ended in an afterplant. The only real threat. Tady jak stojí jako taky jsem chtěl tady wallbangnout, no. Tam umře za chvilku. Hotovo. Dobrý wallbang, ne chat. Nevidíte, jaké to má prostě... Slowing the play. Has left Alpha Air alone. Not a position he can stick around for too much in, but he'll take his one shot. Klasické boosty, jo. That's Kiko falling on the other side. Team Liquid, sure. Bohužel prostě, bohužel jako sovička na tom Lotusu. Playing instead for the numbers retake, looking for any further aggression from the Liquid side and having denied them with that aggressive. Není to ončo prostě. Co to bude, zase milovník, ale prostě... Being lined up now with a seize from Leo. The snade in. No targets dropped and Yuppie even finds space. Okay, reveal, kámo, ten je reveal. Great reveal from Leo. Up top though. Mystic able to get so much done, but he can't get out on time. Even some spams already. They're going to try and kill him off with that showstopper, but he's already escaped. NA komu fandím, to řeknu, až budou NA watch parties potom, no. Na to podíváme víc. Ale škoda těch Sentinel se je náročí, no. They've got two big guns to replace it though, Tom, so I wouldn't be worried. Make that one with Boaster going down. Operator on Durka can be the second for us this time, but he didn't see Mystic. On top of the box. He's been a menace with those shrouds. Menace. Jenis. Oh, what? Takhle Odin nemá fungovat. Čum bude wallbangovat ten strom, čum. Wallbanguj ten strom. Škoda, že nešel pro tu Gilji ultinu. Škoda, že nešel pro tu Gilji ultinu. Pak další týmy nevím, co tam je. Myslíš, že Tommy Pacifiku? Tak samozřejmě Tommy mu, ale fandím Pacifiku. Not the usual reaction to a Nightfall coming into play. He has become the nightmare, very much so. Ty vole. What is this guy doing? He is playing Omen like, I will say this confidently, like I have never seen before. Not rewarded this time, in fact. Okay, all according to Alfair, jak se tomu sám... Alfair tam sám z toho byl píči, co bylo za transfer. To bylo co za transfer, kámo. To byl next level transfer, jako WTF. They're playing with such unbelievable confidence,
And now it's left on to Durka with an Odin. That's not a sentence I ever thought I'd be saying in a retake scenario. He's going to find that first kill. Nebude čekat to Sovu tam, ne? Odin, but he's got a Dostane záda. to boot. Trying to work out where this player is going to be fighting from. On droní. Gives away exactly where Možná ještě Luze má raketu. already being thrown in. That showstopper is still available, but I think he's a little bit more wary about popping Kámo, down, and instead ten Enzo. Durka's going to take that fight. A 1v2 retake for Durka with an Odin. Because once these players actually get aggressive, then you have the reaction from Aspoň víte, že prostě na rankedu to hrajou jako správně na tu hru. Takhle se ta hra má hrát prostě. That's the swing we're talking about. Little double kill for Chronicle, and now they're worried about Leo. Running out of ammo, the nade's going to be used, and Kiko has to try the reload. At least you'd imagine showstopper. Oni neukázali ten right on Kiko's transfer tam. It would have to be a clutch for the ages, and it isn't going to be. Shock dart ve stylu. Because it's beautiful. It's working out 7-1. The push in from Luka, to se mi stává často, mimochodem, tohle to. Že tam je nějaký replay, já ho mysnu, ale... Enzo! Kámo. He's like me for a... Same thing can be said for FNATIC in elimination games, and you're getting to see that on this last map. It looks like a 7-round lead, short of an incredible play out of Kiko. A Sheriff in a 1v3. Okay. 1v2. Showstopper. Uděláš tutoriál na jednotlivé čempy, jak je hrát. Čempy? Jak hrát čempy, to je v piči, že máš strašně moc map, že jo, jakoby... Tutoriál na agenty. Je magorem. Mám sovu hotovou, no, mám sovu na centru. Vlastně to je, mám Agent Marathon. Agent Marathon mám. Ale to není jako tutoriál, no. Jodin. Jako není vesmír, kde Alexík miny nejsou ty jedna. Locked down in play, and they have not spotted out Chronicle. He is still just standing into the ground. That is absurd. Every single kill put in front of him is dropped. To, well, they know where Enzo is. He's just decided to use himself a drone. Has been consistently garnering information and denying them space. A decent fight though, and this time Kiko gets both openers. There might be a return from a blinded up Leo, at least blocked off by the smoke. How much more can be expected? Mystic's TPs have been dangerous, and he comes out just as the door dangerous, dangerous. With him seems to be a different thing entirely. Leo eventually gets there. Hodně vynebl. Ultinka natykala všichni tři, nemají zvuky. Co to je zase? Ty vole, co to je? To je fakt bouračka v palici tohleto, ale... Já se omlouvám. Vyhrali to 2v3. Děkuju, Petris. Jakoby, že individualita je ve Valu klíčová. Jako určitě tady. Ale on má u sebe prostě jako 4 individuálně. Ne aktuálně, ale to jako... Loni to tak bylo, že prostě individuálně nejlepší hráči, na těch jako fakt nejlepší hráči, jakože Derkem byl v té době nejlepší dualista. Leo je nejlepší iniciátor. Alpha je nejlepší sentinel, protože mu to uprdele a Chronicle nejlepší fill, prostě konzistentní. Tak to aspoň bylo, ale když byli v primu. Takže jakoby to, že Booster není nejlepší individuálně, bylo jedno. Vaj? Guardian all the way, když chceš wallbangovat a nemáš peníze. Když nemáš peníze na Odin a chceš mít hard penetration, a prostě hrají malý armory a Guardian a prostě... Nevím. A snaž se to netroubnout. A pak na bonus máš prostě jako dobrou bonus zbraň, ze kterou můžeš dát klidně 2. Ale s ARSem prostě ty vole si rád, že dáš jednoho uprděnýho.
look towards aim. Na to nemá aim. Okay, fair point. But nothing being offered up. Liquid of 40 seconds on the clock to stop FNATIC from stepping forward. The wall bangs. Či to, že kdyby někoho trefil, tak mu dá tak za 20. Za 20 mu dá znova sprejem 5 nábojů. Ale počkej, to 5-4 bonus, takže klid. Je pičo, trvalo to ale dlouho. Já říkám, že nedá víc jak jednoho a dá 2, vole, já se na to vyseru. Dá 3, on dá 3. Ale jako všimni si, jaký killy to byly. 1 kill, booster, vozálek svině. Máš 2, když vychází ze stromu, kde můžeš být holděnej. Protičku, krásně voní. Mě strašně sere, že nejsou ty dema furt. Teď jak jsem měl to Alfera volbangovat ten box, abych hrozně chtěl si nakoukat POVčka všech těch hráčů. Tam musí být takových mikropíčovin, který oni dělají, který ty nekečneš. Tady ty wallbangy, vole, anglické píčovinky. Tak třeba se dočkám 2026 nějakýho dema. Jako v LoLku jsou dema, takže podle toho pravidla by mělo přijít demo i do Valorantu, ale kdy? Dobrá otázka. Ta jedničková tečka je klínek svině. Počkej. Na půl ho čekal. Booster za 3. Booster za 3. Booster za 4. Having a decent idea of where he is, Booster actually just going to exit the site. Give an opportunity to reload. Booster na bombíska hraje hezky. Yumpy needs to get a move on. He's going to take the fight versus Leo and it's lost. Jsou kamínky? Nebudeš. Vypadá to jak kamínky. Stalo to liter? No, jsem říkal, tak liter to může stát, no. Jak se jmenuje? Nedoporučuji. Booster tam měl 2 na stage, jenom 2 tam měl booster. Nechápu. Dennis, dík za růžičku, GG a zmrzlinku. Krásně voní. Je doma se umýt ruce, že aby ti nesudily nohy, jako. I'm so conditioned, I had to just double check that wasn't Mystic. Banán, mango. Ty malý niter, ty jahody mi nezní zle. Rajčata, ty pečo, foj! Ty to máš ráda, Luci? Píšu si. Počkej, 2 je 3, 3 je 2. Důležitý duel. A je to booster. Ale Chronicle zachránil. GG, Alkani. GG, Alkani. Oh.